Jeď. Ja, tak je to tady, my jsme stejně nadšený jako vy. Hlásíme se vám, budete tomu věřit, z mistrovství České republiky v počítačových hrách. Jsme v hotelu Jezerka, který je v Seči, kousek od Pardubic. Já jsem tady teďka se svým kolegou Kazim. Já tě zdravím. Čau, čau. Je to proto, protože já se budu snažit dodat tu emocionální zajímavou složku toho zápasu a přece jenom Kazi je teďka už o něco větší odborník na ty týmy než já, protože já tady znám především jako kluky, pár kluků se Suby a několik kluků z Neofightu a hlavně kluky, nebo jako nejvíc kluků z Erines. A já myslím, že se podceňuješ. A myslím, že ne, Já jsem původně jsem chtěl normálně i jako tady hrát, protože jsem si říkal, že by to možná i šlo, se sem kvalifikovat. Ale pak jsem si uvědomil, že vlastně by mě asi možná třeba porazil skoro kdokoliv, koho neznám, a asi moje ego by tím bylo trošku pošramocený. Takže jsem se na to nakonec vyprdnul. Nicméně to, čeho jste se dočkali, je teda zápas mezi Erines a Necrorazers. Já tě možná nechám představit tým Necrorazers a zatím si budu vymýšlet, jak budu vynášet do výšin své bývalé spoluhráče některé z Erines. Tak Necrorazers jsou na mistrovství České republiky ve složení Duke, Tweety, Gčko, Varian a Jekyll. Tweety a Gčko jsou v Necrorazers poměrně noví, protože měnili sestavu, hrál tam dříve Trpaslík a Fakito. A jak jsou teda na tom teda Erines, už máš vymyšleno? O Erines jsou na tom jednoduše, když to je takhle jednoduchý, tak jako já taky jako tady řeknu před tu sestavu. Možná bychom máme nějakou kameru nahoře na tom? Nemáme. To je škoda, to pak nějak vymyslíme, aby se máme i ukázali. Tam je samozřejmě UFO, se kterým jsem hrál, jak to tak přemýšlím, možná naposledy v týmu někdy v roce 2002 bych to viděl, že to byla kdysi ještě III Lanka a schodu, ne, Memor Lanka, a tam jsme spolu hráli za tým III, který už spousta z vás asi nepamatuje. Na té samé lance byl sice i Petráš, ale s tím jsem hrál až později v týmu, to byl tým Recons, kde jsme hráli ještě s Limpem a tak dále podobně. Devi, to je můj slovenský kamarád, kterýho určitě všichni znáte jako několikanásobního mistra České republiky. On je vlastně, Devi je asi jedinej, kdo je vlastně z Counter-Strike ještě úřadující mistr České republiky. Vyhrál naposledy nad týmem tak. Takže? Jo, to byly Fabery Bellatorres, to si možná pamatujete, to bylo na Invexu ještě, nebo respektive Digitexu, kde jsem teda taky komentoval ten zápas a to byl opravdu zážitek a tam jsem říkal vítej doma zlatý hetriku, no teda na Slovensku. Takže tam vlastně už to bylo po třetí, co FUSK vyhráli titul mistrů České republiky, slovenský tým. A tam samozřejmě byli v sestavě ještě s Unrealem, Cheezem, Gregim a myslím ten poslední asi pravděpodobně byl Euro, i když vím, že tam byly tehdy nějaký oplejtačka, ale myslím, že tam byl Euro. No teďka už je doba úplně jiná, z FUSK tady, nebo FUSK jako takový tady vlastně nejsou, je tady jenom Devi. Ať teda poskočím dál. Dalším hráčem je tam Rasan, se kterým jsem hrál několikrát ve své kariéře, ale naposledy jsme spolu asi hráli za ACT, i když nevím, jestli se tak tomu dá říkat, protože to byl vlastně úplný konec ACT, kdy já jsem tam občas si s nimi zahrál, když Taso byl na Slovensku, ale to potom bohužel jako velmi rychle skončilo. A ještě tady máme jednoho, pak ti dám hnedka slovo, a to je Bamík, a to ti dám možná slovo rovnou, protože se přiznám, že o Bamíkovi toho moc nevím. Tak Bamíka si mohl sledovat, asi největší slávu zažil v E-Subě, kdy hrál po boku Jackala, ještě tam byl tehda, ježišmarja, no, Kruger, který tady teda taky hrál kdysi ve Fabery Bellatorres, a vlastně Bamík byl taky jednu dobu ve Fabu. Mm-hmm. Takže on už taky má nějakou historii za sebou a už je Ferines poměrně dlouhou dobu, je to kvalitní hráč, který dokáže namotivovat ty hráče, takový flegmatik, který tu náladu v týmu drží vždycky na vysoký úrovni, takže asi takhle. A já, abych se teda k tomuhle tomu vrátil, jsi říkal ACT a možná pro lajky, co nás teda sledují, co je vůbec ACT? Jo, ACT je AMD Cyber Team, to je vlastně
Tam hráli hráči, teďka tady vidíte Neophyte, který už mají po dlouhý době, dokonce i změnili vlastníka a tak dále. Neophyte je jeden z nejstarších českých klanů týmů. Vlastně první český multiklan to byl. A za Neophyte tehdy nastoupili, nebo hráli hráči, kteří si dříve říkali Total, dříve si ještě říkali nějakými jinými týmy, ale to už jako na 99,9% opravdu nikdo už nepamatuje. A to byl tým okolo Obludy, Dave'a, Tassadara a tak dále, Razera. A to byli vlastně jediný čeští Counter-Strikeoví hráči, kteří nás byli schopní reprezentovat na takových akcích, jako bylo CPL, kde si připsali krásný třetí místo někdy v roce 2003. Oni už hrajou, jo, dokonce. No vidíš to, my se tady rozpovídáváme na ty. Tak, to jsme si mohli všimnout, tady už konečně se řve Nice, takže my tady ještě vyprávíme o strašné historii Counter-Strikeu s AMD Cybertýmem. Tak to možná dopovíme o tom, o poločase. Když poločas asi taky bude rychlý. Tak, jak jste si mohli všimnout, jsme na mapě The Inferno, Erines jsou za CTčka. My jsme si dobře vybrali Petráše, protože jak vidíte, tak jeho hlavy toto kolo vyhrávají. Myslím, že už se jedná dokonce o čtvrtý frak. Tak výborně, tak už tady máme pouze Defuse. To zas bude Petráš teďka večer na Mejdanu k nesnesení, to bude opravdu, to se moc těším, ale přeju mu to. Kluk jeden šikovnej. Tak, pistolkové kolo je za námi. Ještě zopakuju, myslím, že jsem to říkal na začátku, nebo v některým z předešlých vstupů určitě. My jsme dohráli základní skupiny v Counter-Strikeu, teď jsme již v playoff, hraje se první kolo Winners Bracket, to znamená horního pavouka. Winners Bracket, protože se hraje systémem Full Double Elimination, to znamená, že když tým prohraje, tak to pro něj neznamená zkázu. Teď si teda Petráš krásně flashnul. Tak to pro něj neznamená zkázu, nicméně... Já se mrknu, co se nám to tady děje. Tak. Zajímavá situace, vzhledem k tomu, že komentujeme live, tak asi úplně nebudu, i když vlastně tady v hale není zvuk, tak to můžu říct. Vidíte, jak Gecko se mu docela podařilo, nebo Gečko, se mu docela podařilo vytrikovat proti hráče, ale samozřejmě to, co mohl udělat a chtěl udělat určitě, bylo sebrat některý z gunů a potom se pustit do svých protihráčů, nicméně to se mu nepovedlo, musel zabít protihráče, kterého objevil na balkóně. To se mu sice povedlo, ale okamžitě samozřejmě ostatní hráči Erines věděli, kde je a nebylo to dlouho a eliminovali ho, to znamená, že stav máme 2-0. Já se vrátím k systému Full Double Elimination, znamená to, že jsou dva pavouci, můžete jednou prohrát, když jednou prohrajete, padáte do Losers Bracket, když vyhrajete Losers Bracket, setkáváte se s vítězem Winners Bracket ve finále, v takzvaném Grand Finále a když byste chtěli vyhrát celý turnaj, tak ale toho vítěze Winners Bracket musíte porazit přinejmenším dvakrát, abyste titul získali. Tak ale Necrorazers, jelikož se jim podařilo první kolo položit bombu, tak neváhali a hnedka třetí kolo nakoupili gany, což se jim poměrně vyplatilo a kluky z RNS teda překvapili. Máme teda položeno a UFO s Bamíkem sejvou zbraně. Takže překvápko vyšlo na jedničku, vidíme, že ta situace je 3-5, nicméně CTčka na tom evidentně asi s penězma taky nejsou úplně ideálně, takže se rozhodli pro tuhle variantu. Tady ovšem vidíme, že hráči NR se rozhodli hantit, tak uvidíme, jestli jim to vyjde nebo ne. Tak, my jsme ve čtvrtém kole, stav je tedy 2-1 pro tým Erines. Tak vidíme tady trošku zmatek na začátku při házení gunů. Teď teda, jestli se týmu NR, to je neuvěřitelný, opravdu. 25 vteřin strávil tým Erines na startu, to je neskutečný. Nicméně, jak se zdá, tak Necrodazer z toho nebudou z toho využít. Vidíme, že jedou možná takovou svoji defaultní opatrnou taktiku, kdy tady vidíte, že se vysazují do okna, prostřelují barák, tady bude Vítor asi nakukovat do téčka a daří se mu to velmi dobře teda. On zaváhal možná maličko. Tak,
Nevím, jestli v tom vlastně ruchu, co tady je, slyšíte ty výkřiky nice, ale jsem si jist, nebo takhle, to tady samozřejmě probíhalo celý den, ale v takových menších či větších nárazech, ale je vidět, že souboj těchto týmů, tím, že se odehrává na pódiu, tak je velmi vyhecoval a slyšíme tady nice prakticky při každém fragu. Varán opatrně, jestli zkusí položit nakonec. Tak, to se mu teda daří. Ty by teda zaváhal teďka. No, Devi měl ze začátku dne problémy se síťovkou. Nějak se jí nedařilo rozchodit, nakonec se to naštěstí povedlo. Nicméně, co jsem tak slyšel, tak se to možná mohlo projevit trošku na jeho hře. Protože, jak se zdálo, tak byl nervózní. Opět slyšíme nice, které se neslo týmem NecroRazers. Protože UFO nezvládl situaci 1v1. A Varán teďka podržel ten svůj tým. Určitě no, určitě velmi důležitý bod, protože vidíte, že Erines museli zvolit taktiku deko, nebo aspoň někteří z nich. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne, protože samozřejmě tohle je mapa, kdy se člověk samozřejmě může potkat na dálku, ale mnohdy se potká na blízko a v tom je Deagle samozřejmě velmi silný. A jsou tam určitě hráči s takovou kvalitou, kteří dokáží rozdat tři hráče na tři kulky, takže se ten vývoj toho kola může velmi rychle otočit. Tak tady jsme viděli fake do baránu, který ale asi velmi rychle odhalí Bamík, který právě informoval jistě své teammatey, že prochází tým NecroRazers středem. Tak tady vidíme, že z knihovny, protože to byla nejkratší cesta z Bčka, tak se stahovali Erines, ale nicméně s tím, co mají za vybavení, nemohli vzdorovat NecroRazers, takže ti si pohodlně připisují třetí kolo a uvidíme, jak se bude vyvíjet další kolo, kdy už jistě by CTčka měli mít dost peněz na to, aby nakoupili gany. Původně jsme měli informaci, že na pódiu by měl být tým Neofight právě proti Erines, že by to vlastně měl být takový souboj oldschoolerů, protože to jsou Neofight a Erines jsou rozhodně týmy, který mají ve své sestavě služebně nejstarší hráče na tomto turnaji. Nicméně Neofight možná trošku překvapivě nezazářili úplně v základní skupině a tudíž na Erines vlastně nenarazili. Jsou to NecroRazers, kdo s nimi hrají a uvidíme, jak se Neofight zvednou. Já jsem samozřejmě mluvil jak s Pepem, tak se Zerem. Ptal jsem se jich na to, co se děje, proč vlastně jim to nefunguje. Nedokázali ten důvod nějakým způsobem exaktně určit, ale nejsou zase nějak vyloženě otrávení z té hry, spíš prostě to svalují na to, že neměli úplně den. Že se nedokázali pořádně soustředit na zápasy základní skupiny, kterých bylo opravdu hodně a slibují, že zítřejší den předvedou určitě o hodně zajímavější výkony. No a skončili pátí ve skupině se třemi výhrami, žádnou remízou a čtyřmi prohrami se skóre 94-83. Ale teď se nám tady odehrává zajímavý souboj na B, kdy teda NecroRazers dobili Bčko. A obsazují obrané pozice. Tak vidíme, že tady máme souboj 3-2, což rozhodně Erines nezabalí. A jak vidíte, jeden z hráčů NecroRazers má stovku, druhý pouze 12, Jabko. Kraje kill, pardon. Takže tam samozřejmě, no, ale vidíte, že Géčko těžce podržel, poradil si hned s dvěma hráči, kteří se snažili jít boční a získal tak pro svůj tým velmi důležitý další bod, protože ten samozřejmě znamená, že CTčka nemůžou nakoupit, protože tam se jim vlastně střídá ta výhra, prohra ob kolo a tudíž oni nikdy nenašetří dostatek prostředků na to, aby si mohli dovolit po prohraném kole nakoupit. Vidíte, že CTčka staví tower na středu. A od NecroRazersu opět vidíme velmi defaultní postup.
kdy se rozmistují vlastně po celé šířce mapy, skautují pozice svého protivníka, aby pak oslabili jeho struktury a mohli proniknout vlastně na bomb place, který si myslí, že bude rozhodně méně hlídaný. A Jekyll ukončuje zase kolo poměrně defaultní hlavou. Takže máme skóre 5-2 pro tým NecroRazers. Defaultní hlavou do hlavy. Tak, 5-2 pro NecroRazers, jak správně říkáš. Znova zopakuji pro ty, co jste třeba právě přišli. Už jsme se dostali do playoff. Playoff se hraje systémem Full Double Elimination. My jsme v prvním zápase Winners Bracket mezi tými Erinnes a NecroRazers. Hrajeme první stranu a NecroRazers zatím vedou 5-2. Zaměňu teďka místo Bčka zvolil pozici v baráku. Je teda asi to Bčko mu úplně nesvědčilo. NecroRazer se připravují na frontální útok na A. Uvidíme, co se Bamíkovi podaří zabít. Raz, dva a... Se třetím tweetorem už si neporadil. Ten ještě stihnul dát hlavu svému spoluhráči. Petráš pěkně z knihovny zabil tweetora, což určitě je velká výhoda. Nicméně Jekyll to vyřešil velmi dobře. Petráš pravděpodobně předpokládal, že bude okamžitě pokládat. Vyběhl z knihovny, nicméně Jekyll nepokládal, tamhle jste právě viděli Petrášovou mrtvolu. A máme tu situaci, teď teda flashnul sám sebe, ale ještě dokázal Devilo zabít. Ale UFO tentokrát napravil svoji chybu z prvního souboje a tentokrát už se nenechal zabít a ačkoliv nemá defusky, tak s bombou si poradí stejně velmi jednoduše, stihne to. Připíše velmi důležitý třetí bod pro CTčka, protože teď opět bychom byli v situaci, kdyby toto kolo CTčka ztratili, v dalším by jistě neměli na gany a to kolo by si zcela určitě připsali NecroRazers. Tady vidíme Devyho oblíbenou zbraň, což je scout. Devy, jestli ho znáte osobně, tak víte, že je takovej naspírovaný týpek, takže tahle zbraň mu opravdu vyhovuje. Protože on teďka bude bunny hopovat až do Aleluja a bude... Myslím si, že vzhledem k tomu, jak ho známe, tak by mohl něco trefit. A jednoho. Jej, tak teďka jsem čekal ten reflex shot Devyho klasický. Ten nepřišel, ale poslední gecko v baráku, 3 hitpointy. Tam si myslím, že už není moc šance na úspěch proti třem hráčům Erinnes. Jich to viděl možná na nějaký granát nebo na díru. Já doufám v nožík. Prešel okno. Drží se dobře. A dost dlouho teda. Na to, že kluci točili, tak teda ani jedna z roztočených kulek nenašla jeho tělo. Tak, CTčka dotahují, situace je 5-4 stále ještě ve prospěch NecroRazers. Ufič, a ty pot, no tak... Mě nelechtej. Já bych se rád podíval, jak to kluci berou, jak vždycky rozvíjí ty útoky. Můžeme podívat, jak jsou rozestavení. Vždycky minimálně jeden, dva barány. No tady vidíte vlastně to relativně defaultní rozestavení NecroRazers, kdy vlastně jsou roztáhnutí po celé mapě. Teď vidíte, že se pouští do útoku banánem. Takže se podíváme se, kdo to tam brání. Tak, UFO za trikovací. Uvidíme, jak se mu tato pozice povede. Je to pozice, ze které se dá vyskládat prakticky celý tým, ale... Se přesouvá za plentovačku.
Ale tam už má Bamíka na CT, sice bude asi děrovat do smouku. Bamík ještě z CT. Teď se mi teda nepodařilo vůbec přepínat, vždycky jsme viděli akorát padnout mrtvolu. Homes been planted a máme situaci, jedna bylo to 2 na 1 a teď už je to teda 1 na 1. No. Chtěl, bude hrát si na čas, ale no. No. Tak tohle, aj. Tak tohle bylo opravdu moc pěkný od Jekyla. Taky už jsem si stejně jako ty, že si chtěl říct, že ten granát už možná bude smrtící. Ale nebyl. Takže velmi pěkná Jekyllova práce, už po několikáté vlastně si dokázal poradit v situaci 1v1, což jistě dává, to je v podstatě, já bych to skoro přirovnal k roli brankáře ve fotbale nebo hokeji, když máte takovouhle jistotu, že ten hráč promění těch několik situací 1v1, vlastně ta poslední záchrana, tak to samozřejmě týmu dodá obrovské sebevědomí. Jekyll musí mít opravdu skálopevné nervy. Vidíte, zase jsme svědky, sice se tým Erines trefil, pardon, trefil se s bombplacem, ale jak jste viděli, tak Necrodazers postoupili na velký bombplace velmi zodpovědně a velmi dobře. Naráz vlastně vyrašovali z několika směrů a tudíž je nikdo z hráčů Erines nedokázal překvapit. Tak a máme stav 7-4 pro Necrodazers. O Infernu se povídá, že je to CT mapa. Zatím to tedy tak nevypadá, oba týmy jsou silovou zkušenostmi na zhruba stejné úrovni. Takže uvidíme, třeba to v tomto případě nebude úplně pravda. Tady jsme viděli zase nějakým způsobem, chtěl jsem říct fake Necrodazers s banánem, ale to se jim opravdu moc nepovedlo, protože jednoho hráče se podařilo típnout Divimu. Se druhým se pak poradil UFO, který se právě stahuje zpátky na velký bombplace. No a z fejku se pomalu, ale jistě vyvinulo něco, co se zdá, že je poslední možnost pro Necrodazers. To mě asi nechtěli, neplánovali, no. Tam opravdu si uvědomili, že se tam stahovali, tam jsme viděli boční vykukovat Deviho, který se podle mě stáhnul na CT start. Teďka bude pravděpodobně prostřelovat. No a... No, tak zůstal tam, ještě v bočním. Tam by mu někdo mohl vlézt. Tak koukám, co to tam UFO zkouší s tím USPčkem. Scout nebude dělat návnadu asi. Ajajaj, tak to bylo, to jsem Boren moc pěkně. Si hlavy. Teda dvě a jeden vyšší frakci. Bláho. Tak tohle. To se mu povedlo, to teda vyřešil, ačkoliv byly situaci 2 na 4, tak Warren dokázal vyřešit všechny 4 hráče Erines a připsat další, velmi důležitý 8. bod, protože když se podíváme na CT start, tak tady panuje velmi pochmurná nálada a jak vidíte, tak Bamík odbíhá ze CT startu pouze s nožem a USPčkem. Tudíž absolutní eko. Tomu Necrodazers hrajou poměrně zodpovědnou hru. Už je vidět, že už je to první kolo playoff a Necrodazers asi netouží potom padnout dolů z rozbreky. Slyšíme z řad NR, to je ono, už se vezou. Už se vezou. Já bych zase tak optimistický nebyl, vzhledem k tomu, jak znám jednotlivé hráče, tak si myslím, že naopak třeba pro Erines bych typoval, že právě strana T možná bude vyhovovat víc než CT, protože je nepovažuji za nějaké zodpovědné povahy, které by rádi vyčkávali na místě a čekali na útoky svých protihráčů, ale myslím si, že rozjedou taky pěkný útoční stroj, až se dostanou na opačnou stranu. Ono ne nadarmo se říká, nejlepší obranou je útok. Přesně tak. Petráš prováhal teďka. Tam byl bohužel v blbý situaci, kdy byl donucený schovat se tady za stěnu. A tam je opravdu člověk extrémně odkrytý, tam měl vůbec štěstí, že mu tam třeba ani neletěl granát, ale stejně bohužel nebyl schopen si s hráčem poradit. Tam byla škoda, že maličko stráfnul.
mohli jste vidět otázku, co to dal Devil, a další frag byl takový, že žádný. Takže nic, 10-4 pro tým NecroRazers, a to už je opravdu docela špatná situace pro Erinés, protože to se opravdu otáčí velmi těžko. No to poslední kolo by teda měli určitě zkusit vyhrát, ale tenhle ten rush na to B. V historii českých a slovenských týmů byly samozřejmě některé, pro které taky neplatilo, že by strana za CT měla být ta lepší, ta silnější. Takže byl to právě, jestli jsem to řekl, byl to tým Black Trains, který byl právě známý tím, že vlastně jejich hra za teroristy na mapě Inferno byla velmi nebezpečná. Vlastně ten jejich styl hry spočíval v tom, že oni třeba byli schopni i šestkrát přeběhnout tam a zpátky z velkého na malé, z banánu do téčka, a opravdu toho soupeře tím neuvěřitelně zmátli, a vlastně soupeř pak v podstatě stál na CT startu a nevěděl, co se děje. My tady máme konec první půle, kterou si nakonec připsali v poměru 11-4 hráči NecroRazers, a to je, musím říct, opravdu velmi dobrá pozice. Troufám si říct, že pokud teď vlastně nezamakají Erinés na tom, aby vyhráli pistolky a připravili tak řekněme NecroRazers alespoň o ty tři kola, tak to budou mít velmi, velmi těžké. Ty pistolky, ty budou opravdu, opravdu klíčový, ale NRK teda se zůstávají většinově na CT startu připraveni stáhnout jak na A, tak na B. My teda s Kajitou předpokládám asi 1-1. Víper na červený Víper. Tak tady vidíme, že Erinés se podařilo docela dobře vyfejkovat malý bomb plays, ale už je pozdě, už dávno měli vybíhat, protože samozřejmě už se to provařilo. Takže myslím si, že jednoznačně prováhali ten správný moment na to vyběhnout na velký bomb plays. Trošku bych teda viděl radši z jejich pohledu variantu, že buď ještě jednou fejknou ten banán, anebo ten banán půjdou, protože teďka už se samozřejmě NRK sformovali zpátky. No. Tohle bylo opravdu komický, tam teda nikdo nemohl trefit nikoho, evidentně. A Erinés položili. Bomba položená, to je jedna důležitá věc, protože samozřejmě tady vidíme, jak se hráči nemůžou dohodnout, kde budou schováni. Nicméně už se nějakým způsobem dohodli. Tak tohle bylo nádherný. Já si tady otevřu konzoli, abych viděl, jak to šlo po sobě. Tak tam Ufovi se podařilo sundat Warrena, který tam trošku pročišťoval a bylo potřeba ho uklidit. Následně ještě se podařilo Jekyla právě Ufa zabít. Potom Petráš zabil Duka, kterého jsme tam viděli. Tento měl relativně jednoduchou trefu, no ale nakonec Petráš si s ním poradil a potom na scénu přišel Devi a byl tam vlastně ještě tým kill mezi tím, takže ten Devi mu velmi pomohl, a jak Devi ho známe, tak ten si rozhodně nedáme hlavu s nějakým složitým řešením situace, ten prostě začne bunny hopovat a pomůže. Tak, tady jsme viděli jednoduchou práci v podobě Erinés proti Eku. Ani nebylo zapotřebí položit bombu. Tady když se vedou 2-0, to znamená, že když k tomu přičteme skóre 11-4, tak jsme na 11-6. Uvidíme, jestli teda by mělo projít ještě tohleto třetí kolo. A pak, pokud teda samá hra natahovat co nejdéle, bude potřeba vyhrát i to čtvrté kolo, aby případně donutili NecroRazers na další deko. Devi mu se to héčko vyplatilo. Duke tam byl připravený očividně na blízko. Devi tady ještě hlídá záda, ale to už tam nikdo určitě nebude. Já jsem klukům zapomněl zakázat fejkniky. Kde je Black Mamba? Perej. Kdo nám chybí? Perasan. Jo, rej.
Což je další vlastně věc, že spousta lidí, kteří se dívají na přenos, tak asi zná Rasana možná spíš jako Reje. A nebo jako, protože vidím, že on vždycky hraje pod nějakým fejkem. Právě dříve si říkal Rasan. Nevím, jestli znáte video Bad Boys, nerozlučná dvojice takřka s Efronem, který by tady samozřejmě býval, asi taky účinkoval, kdyby býval, byl v České republice. Efron je momentálně v Kanadě a tudíž... Edmontonu. Tak, tudíž momentálně se nemůže zúčastňovat tady českých lokálních soutěží. Nicméně, pokud vím, tak CSK si občas zahraje pořád. Myslím si jist, že pokud a jestli se vrátí ještě do České republiky, tak ho určitě ještě někdy na turnaji asi uvidíme. Já vím, že si mě stěžoval, že v Edmontonu moc lidí 1.6 nehraje, takže tam má trošku nouzi, zvlášť s tím časovým posunem a vzdáleností, tím pádem pingem. Takže spíš jsem tam jako zkoušel Source, co vím. Ale tak doufejme, že ho tady zase uvidíme. No. Doufám, že se nám nevrátí jako Sourceař, teda to by byla těžká ztráta pro 1.6. Co 1.6 ztratí, Source získá. Tak. Tak jak můžete vidět, my jsme ve čtvrtém kole, jak jsme říkali, ty tři kola si podařili, nebo dokázali připsat Erinés díky tomu, že vyhrálo i pistolkové kolo díky team killu a ve finále i zabití nožem v podání Deviho. Tady vidíme vlastně Rush. Dobývání pomalý postup. Teďka Jackie ho tam ještě mohl způsobit o něco větší problémy, než způsobil. Nakonec si ho kluci ale stihli všimnout včas a ještě si s ním poradit. Nicméně, jak vidíte, tak Bamík má 6 hitpointů, UFO má 14 hitpointů a Petráš má 7. Poslední bočna! Vrátí se poklen! No, tak uvidíme, co teda Gčko vyvede. Peťa není žádný hovado. Tak a to teda Peťo. To se mu nepovedlo. Škoda. Už jsem myslel, že tady si tady nemáme teda... zvuk, ale teda vy jste to slyšeli určitě líp než my, ale ta bomba opravdu tikala už velmi rychle. Bylo to asi trošku na těsnotku, ale... Ale podařilo se to, no. Dobrá práce, Gčka. Ale my tady nemáme zvuk. Vidět, tak ani Erinés se nikam nehrnou. Ten default, o kterém jsme mluvili, je takovou samozřejmě velmi běžnou záležitostí pro týmy. Jeden se jde mrknout do baráku, přijdou středem, jeden jde do baráku, je to taková velká klasika, dva se vysazují do okna, jeden kouká střed. Prostě to je styl, kterým se začíná prakticky každý kolo, pokud se nejde rush, protože to hráče je důležitý, aby si mapu prošli. Tak jako se podařilo teďka UFOvi na středu, aby tíkli třeba jednoho, tím se vytvořili výhodu a potom se uvidí asi dál. No a pokud byste někam hrnuli, že jo, protože hrajou, tak už nebudou mít na další kolo na gany a to už bude poměrně klíčový, protože to kdyby prohráli, tak už by se jim to hodně špatně obracelo. Nicméně položená bomba, což je velmi dobrý znamení. Máme tu situaci 5-2, já aniž bych věděl, co se děje, tak typuju, ne, tak Tweetor ještě jako je relativně vepředu, ale nevyplatilo se mu to. Nicméně jeho kolega Jekyll, ten pochopil, že už toho moc nezmůže a tudíž se vydal vlastně na malé a bude se tady snažit obhájit svůj gun. Uvidíme, jak se mu to podaří, protože samozřejmě hráči Erinés už se ho vydali lovit. Si řekli mezi, že je zatrikovací a Devi byl jeho katem, takže ani Jekyllovi se nepodařilo uchránit zbraň. My se podíváme na CT start, jak to tady vypadá. Vidíme Deagle, vidíme nějaké granáty, takže se zdá, že jsme tady na takovém deku, ale spíš úplným eku, protože ostatní z týmu NecroRazers mají defaultní USPčka.
Tak, jak vidíte, NR jsou nastartovaní na středu. Zatímco Erines opět fejkují banán, ale bomba je pod oknem, takže se dá dost dobře předpokládat, že to bude to místo, kudy se Erines vydají. Nicméně teďka na Babíka bude čekat překvapení, já jsem zvědavej, jakým způsobem si poradí hráči NR, protože jsou tam právě připravení na to, aby vyházeli granáty. To se nakonec stalo. No a nedopadlo to pro ně úplně zle. Tady vidíte, že Tweetor a Duke si poradili z oblouku se dvěma hráči. Nicméně Duke to odnesl a Tweetor... Ne, tak Tweetor už to odnesl taky. A teď už je poslední přeživší Warren, který pravděpodobně, tady ho vidíme v malém písku. Jeho život asi nebude dlouhý. Tik ťak, tik ťak. 3, 2. Pěku, tak třeba nám ještě něco předvede. Gar má. Piesok, malý piesok. Pojď doleva. A utíká. Mrzák. No, tak je to samozřejmě pochopitelný, každý gun navíc se hodí a když se podaří ušetřit ty 3100, za které by si musel koupit M4, tak to určitě potěší. No a to tvoje, co jsi říkal, se vyplnilo, opravdu RNS teda pomaličku a jistě teda stahují, už vedou 5-1, takže třeba se ty tvoje slova nakonec vyplní a bůh ví, třeba budeme prodlužovat. No, já si myslím opravdu, že typově pro ně je lepší ta té strana. Já jsem nedokázal říct, jak je to u NR, protože ty kluci, přiznal, jak moc neznám, ale vím, že kluci, co hrajou teďka za Erines, jsou spíš, tady vidíme krásnou práci Rasana, ale jak sami můžete vidět, tak to bylo na schodech, kdy on si vlastně počkal na ně a bylo to z velký míry kvůli tomu, že to bylo eko. Nic to nemění na tom, že je tu situace 5-1, a další bod, tentokrát již šestý, který si připisuje tým Erines. Když opět se podíváme na to, že dáme body dohromady, tak 11 plus 1 je 12 a 5 plus 4 je 9. A teďka už dokonce 6, takže teďka už jsme 12-10, což jsme už jako skoro vyrovnaný. No Necrolizer, co tady hodně křičeli zprvu, tak poměrně teda stichli. Je vidět, že začínají pomaličku být nervózní. Že slyší, jak se hlucují Erines, jak řvou na Nice. Vy vlastně můžete, nebo mohli jste před chvílí sledovat záběry z kamery, která je na pódiu, která vám právě zabírala tým Necrolizers a viděli jste, jak vlastně jim spadl úsměv z tváře trošku a jak opravdu teďka následuje velké soustředění. Ještě nejde úplně o smrtelnou záležitost, protože samozřejmě se jedná o double elimination, jak už jsme několikrát říkali, takže když se prohraje, nic se neděje, jde se do losers. Na druhou stranu to samozřejmě není ideální. Každý by chtěl jít spát dneska s pocitem, že se udržel ve winners bracket. Tak tady vy můžete na streamu teďka sledovat tým Erines. Nejblíže vidíte Deviho. Napravo od něj, nebo respektive po jeho levé ruce vidíte Bamíka. Za Devim je Rasan. Za Bamíkem je UFO a napravo od UFA je Rasan. Tak a už to máme 7-1. Máme srovnáno. Tak teď dostal, kdo to byl, ale někdo velmi pěkně z CT prostřelil střed a... Baráku! A teďka Gečko to byl, kdo jim jde dozad. Protože ten je, to je jediný vlastně člověk, který má M4, promiň. Jsem ti přerušil. Tam Gečko jim jde dozad, tuším ne, tak to je Orián. Ale tak to teda možná trošičku prováhal. Jo. Na 7 hitpointů, to není ideální záležitost. Dva banán! No jako ze zadu překvapit, víš? No
No a tam se... Tam já myslím, že teďka někteří členové týmu... Ne, tak si pointy na tom nejsou špatně. Situace je 3-4. Nicméně v prospěch týmu Erines hovoří dvě věci. A to je plná výbava a položená bomba. Tak v tyhle ty situace si opravdu tým RNS dokáže celkem bez problému pohlídat, obzvlášť když mají takové výhody, jaké mají. Tak, uvidíme, jestli teda dokážu ještě urvat nějaký ten frak, nějakou tu ganu. No, a jestliže jsme říkali, že za stavu 6-1, to bylo 10-12 ve prospěch NecroRazers. RNS tak zaujali vedení. RNS ještě ne. Jo. Teď máme vyrovnat. 6-1 bylo 10-12. 12-12 momentálně. Tak tady jsme viděli velkou... Podles! Tak to se Devimu nevyvedlo, škoda, že hráči, spoluhráči dostatečně důrazně neinformovali o tom, že Jekyll už je pod velkým žebříkem. Ne, bomba je položená. Teď Bamík taky prováhal velmi dobrý moment. Nicméně Rasan si dokázal poradit. Podíváme se na Jekylla. Je v situaci 2-1, stojí proti němu Rasan a Bamík. Uvidíme, jak se si hráči poradí. Oni určitě na něj nebudou vybíhat. Budou se snažit čekat. Jekyll to roztočil velmi, velmi pěkně, už to vypadalo i dobře, zaklikl a držel to flow to velmi pěkně, ale nakonec, kdo to byl, nakonec Ray, ne, Bamík to byl, kdo byl proti a přefulautil Jekylla a připsal tak důležitý 9. bod pro RNS, tím i vedení. Se nám tady hromadí i diváci. Zrovna na to koukám. Neofight už pravděpodobně dohráli své zápasy, tak už tady s pivem v ruce, ještě společně s klukama z Ekstatik, tady s jejich bývalý... Ekstatus, pardon. Jejich bývalý spoluhráč Shelby už tam s nima diskutuje průběh zápasu. Vidíme, co tam ten tweet byl, dokáže teďka na tom več, myslím, Clarionem. Dobře, tam máš Jekylla. Musím se ho přepnout. Teď to bude zajímavý, jak vykoukne. Ajaj, teď dostal pěkný dostal díry. Tady vidíme, že do sebe kluci trošku drkají a ty granáty jim ulítávají. Nicméně, jak můžete sledovat, tak se dali na úprk. Dva ze tří, devy ještě zůstává. Zůstává na malém, aby to tam kontroloval a aby pravděpodobně tam občas trošku dupne. Tak. Velmi pěkně teďka. Devi si poradil s hráčem, který by se býval vztahoval přes CT start. A teďka určitě zamotá zbývajícím hráčům NR hlavu, respektive možná je to už jenom Koreánovi, protože samozřejmě ho spoluhráči informovali o tom, že z CT startu se blíží slovenská scháza jménem Devi, ale ani to nestihl, nakonec to byl Racer nebo Ray, jak chcete, který se s ním dokázal poradit. Stav je 10-1 a my už to máme vedení dokonce o dva body. Znamená to mimo jiné, že když to tak počítám dohromady, tak momentálně mají RNS 14 bodů. Což znamená, že jim teoreticky stačí a výsledek 12-1 na to, aby v tomto zápase zvítězili. Tak, podívám se, kde Ray zaúřadoval, opět to byl jeho oblíbený barák. A opět to byl vlastně, kdo to koupil? Twitter? Twitter to koupil a opět to bylo proto, jak sami můžete vidět, tu krásnou krev na zdi. Opět to bylo kvůli tomu, že vyrašoval. Mrknu se, jak vypadají ostatní, tady vidíme Deagla, pravděpodobně se opět jedná o deku. Tak, vidíme, že teďka měl možná Rasany trošku štěstí. Nicméně opět
asi hráči Erinus počínají poměrně zkušeně, zbytečně nejančí. Velmi pěkně tady prožívají zápas Erinus a teďka tady se na nás přišel i podívat legendární cheater Hitman, který zrovna Petrášovi, který velmi emotivně vykřikl několik vulgárních slov na povzbuzení, řekl: máma tě sleduje na streamu, tak ticho, Peťa. Takže uvidíme, jestli Peťa bude mít doba problém. Máme tady matchpoint, pokud se napletu. Máme tady matchpoint a máme toho dokonce podle mě za situace. Baran, vylašoval! No. Tak pěkně, Peťa se ještě stihnul zorientovat. Devi sice říká barák poslední, ale to si myslím, že není úplně pravda. Poslední jde totiž ze zad. Máme situaci 2-1, pokud se nepletí. Nice. Tak a je to Bamík tady. Bamík dává hlavu. A je to tam? Je to tam? Tak. Hráči si podávají ruce, vidíte radost na straně. Na straně Erinus už tenhle ten zápas už měl přece jenom trošku jiný napětí než ty zápasy ve skupině. My jsme tady určitě stejně jako ty Kazy, jsem tady chodil mezi hráči a díval jsem se, jak hrají. Jak se ti zdal prožitek zápasu tady v jejich a ve srovnání s průběhu? Tak určitě to byl hrozně opravdu hodně markantní rozdíl. Ty skupiny byly takový poměrně mrtvý, ale tohleto playoff, tady už se ke konci dala ta atmosféra u NecroRazers krájet. Bohužel se jim to teda nepodařilo a sestupují teda do Losers Bracket, načež Erinus teda jdou do druhého kola. Když se podíváme na Playzone.cz, je tam už k dispozici Pavouk, že bychom se třeba podívali, máme. Na koho by teoreticky kdo mohl narazit? Máme, když mě dáš linku. Vy se můžete samozřejmě podívat s námi na stránkách www.playzone.cz. Nejenom, že naleznete ten stream, na který se právě koukáte, ale ještě mimo jiný tam naleznete Pavouka. Tak, Neofight Cracked Gamers, tak to jsem teda opravdu zvědavý. Já nevím, jestli už to odehráli, mně připadají nějaký moc veselý na to, aby už za sebou měli tenhle zápas. Ale to je možná proto, a vidíš to, a dokonce na sebe ještě narazí teda. Počkej, tak Extatus Erinus, to mi nějak nesedí. Já zkusím ještě refreshnout. Zkus to refreshnout. Máme možná neaktuálního Pavouka. Možná máme neaktuálního Pavouka, no to nevadí. Doufám, že jste si užili. Napište nám do chatu, jak se vám tenhle ten komentovaný zápas líbil, protože zítra, jak jsme tak četli komentáře, určitě to nebude jenom jeden komentovaný zápas Counter-Strike 1.6, budou přinejmenším dva. Napište nám, jak se vám to líbilo, jestli byste víc chtěli komentovat jinak nějaké věci, jako třeba jestli byste se chtěli víc zaobírat taktikama, nebo jestli vás naopak víc zajímá třeba biografie hráčů nebo samotných týmů. Abyste měli přehled o tom, jak se vyvíjí zápasy, první zápasy ve Winners Bracket, které se odehrajou ještě dneska. Další zápasy, to znamená první kolo Losers a druhé kolo Winners, to se bude hrát až zítra ráno, zhruba o 10 hodin. A my se teď na chvíli zase odmlčíme. Připravíme tady pro vás nějaké shrnutí dnešního dne, nějaké další informace a až jakmile ho budeme mít k dispozici, tak se vám přihlásíme zpátky. Takže já ti ještě Kazi jednou děkuju za to, za účast tady. Holky vám asi taky rovnou poděkuju, děkujeme moc, že jste tady s náma byli. Já myslím, že jim můžeme zatleskat, že tady takhle odvážně s náma seděli. Dokonce vám řeknu jednu věc, jo. Vy je máte tak rádi, buďte na ně hodní v tom chatu. Tady Soptík, který tady s náma stojí, holkám říkal před finále Counter-Strike. Holky, jestli chcete, už můžete jít na pokoj, to už tady nemusíte sedět. A holky řekly, ne, my se chceme dívat. Takže takovýhle tady máme hostesky, jo. Tak díky a zatím se mějte. Mějte se.